Takže ten velký špičák. Jedem. A to je právě jako náhodou přijíždí Jana Hlaváčová, která nám sdělí svoje dojmy. Po úvodním sezdu, jaký to bylo ta modra? Zmatečná bych řekla. Jak to? Člověk tam lehce zabondí, no. Nechceš se dostat na takový ty skokánky, když to neumíš. No, tak druhá jízda už bude jasná, ne? No, to už máš. Jízda a pak ještě jsem tam ujela úplně, tam se dostaneš na nějakou louku, je to takový divný. No, to musíš hnedka do lesa vohnout. No. Já jsem tady netrefil ten nájezd a hnedka jsem se pustil po té červený, jak jsem musel slíct a je to znova. A je, Pákl mám tady, jo? Pákl máš tady, no. A Kuba je tamhle. Kuba je tamhle. Já byla jsem v termici za tři jízdy, no, takže já jsem měla nahoru. No, a ještě máš tři. Jak jsem odechtěla, už mi nedal tu kartičku, blbečku. Je takhle. No, tak máš tři. Tak a mám tři, ty máš jednu, takže já si dám ještě jednu a nevím, jestli budu chtít ještě jednou, možná. A my stejně musíme, někdo s ní musí se dodalo, haha. Prosím, udělám. No, já to udělám klidně. Ale tak jak to uděláme, takže já si dám, teďkom pojedu dolů. Jedeš nahoru, pojedeš dolů, pak uvidíme. Jo, a jasný. A ty tady máš, a tobě zbyde jedna jízda tady a jedna jízda tam. Je tak? Dobrý. Tak, tak. Takže a já si to teda sjedu kolikrát? Dvakrát, třikrát. Třikrát, teďka pojedeš po druhý. Si to sjedu. Tak počkejte na mě ještě tady při týhle tý jízdě a pak až přijedu po třetí nebo až přijedu zde z dolka teďko, tak to pak sjedu po třetí a ty spalím pojedeš dolů. To logistický oříšek to onto. A pak si to sjedeš ty dvakrát a můžeme asi vyrazit. No. Někde se nám hromadějí rajdři. No tak ukaž, co umíš. Čau. A tady je zatím junior, máme jde na kole dolů a my si pustíme ještě písničku. Jak se ti skáče tady? Dobrý.